Aniše! Aničko! Jaký švejček, brata? No přece můj první bratranec, jak odešel loni do Banátu. Žádná vojna, žádná robota, postala mi Dunaj klokota, sekery byly a žádné meče, tu dolivý bez mě Dunaj teče. Máme tam za ním přijet, podívej. Zbavte si peřiny zvířata na řadí, někam pak šlechetný Maďarli zařadí, že vaj jsou plné prastaré lesy, veře je Dunaje, nikoho neděsí, že vaj jsou plné prastaré lesy, vrci a medvědi nikoho neděsí, máme i zelené okenice, nejspíš jsme v ráji, kdo chtěl by více. Josefe, Václav by nemusel na vojnu a dostaneme tam pole. Žádná vojna, žádná robota, poskává mi Dunaj klokota, sekery pily a žádné meče, údolí bez mě Dunaj teče. Máme si peřiny, zvířata na řadí, někam váš lechetný Maďary zařadí, nemaj jsou plné. Maminko, já nikam nechci. Nemůžu tady nechat Františka. Pomůž mi to naložit. A František jede taky. Jupi! Ještě tohle, Aničko, prosím. Maminko, však víte, že mám rád Františka. Káču. Káča, nekáča, Václave, přemýšlej. Na podzim tě vemou na vojnu na 14 roku. A co? Vrátíš se mi bez nohy, jako Lojza? A nebo se nevrátíš vůbec, jako jeho bratr? Takhle se té tvé vojny zbavíme. Josefe, kolik dní to bude trvat, než dojedem do Vídně? Nevíš. Dáme tam dopřed, jo? Přesvědčíš, Pana je blíž na blíž.
bylo? Asi vlci. Ale strašně blízko, mami. A proč už u Dunaje není místo? Proč tam pro nás nezbylo žádné pole? Vlečeme se sem lán světa. Nerouhej se, holčičko. Táta už brzo přijde s Václavem z té české vesničky, jak strejček Franta loni založil. Určitě tam bude místo i pro nás. Maminko, táta se zde popral i všichni chlapi, co s ním přijeli. Co se stalo? Pěkný pole, nejdřív musel vykácet stále té buky. A počkej, a co to stavení se zelenýma okenicema? Víte, co to je? Jenom díry v zemi, pokryty kmeny a jehličí. A už nemáme ani žádné peníze na cestu zpět? A všude kolem, to tady hlídají vojáci. O Čechy krásné, Čechy naše, domove, kde si dali. Spolu musíme všechno snášet, pokělávat skály. Nojí náze kolem sebe, kdo má. A tohle, děti, je korba. Korba. Čelo. Čelo. Poply. Poply. Dávej pozor, Jozifku. Loukoť. Loukoť. Špic. Špic. A hlava. Hlava. Narovnej se, Mariánko. Mít mondas ezeknek a jereknek. Čak Maďarul, čak Maďarul. Tohle není maďarská škola. Tohle je česká škola na svaté Heleně.
Píše se rok 1907 a my Češi už tady žijeme 100 let. Hej, Kotonák, Kotonák. Čak Maďarul, čak Maďarul. Rotovi odešli do Chébu. Franta Peku a Máňa Karbanova se chystají. Máňa prej má pěknou práci ve fabrice. Já někam nejdu. Máme tady starý rodiče a také pole.
Maminko, my s Václavem půjdeme taky. Aspoň se podívat. Ale jenom podívat. Děkuji. Děkuji. Děkuji.